Já nevím, za mě asi Limba, no. Asi Limba. Teď když může, tak si uleví, no. Kolda má dobrý pohyby. Kolda má, ano. No, Kolda má asi tankovář. No. Tak kdo? Tak to je za mě a myslím za všechny v Krmí a Honza Kopic. Souhlasím. Asi já. To je selfiečky, kdo tam jako na tom Instači nejvíc, že asi Krmí jako na... Krmí, no. Asi Krmí nejvíc, no. Instagramu. No. Asi koza za mě. Kozička. Kozička teda, neříká tobě. Kovy. Si chodí, Milan chodí docela. No, ten si na to potrpí, no. To je modní policie. Tak, Milan. No, schytávám to furt já, takže. Kovy, no. Asi Hoří na sebe pracuje hodně. Ale ten musí, jinak by skončil, chudák. Má špatný kolena. To je zase ten Milan, ne? Ten má ty vlasy svoje. To tam fouká pořád. Objem, objem, vždycky fouká, říká objem, objem. Objem, objem. Jo, to říká vždycky. Já jsem mluvil s Jedisem a říkal, že Hořka spí tak 20 hodin denně. Já jsem byl s Hořkou na pokoji párkrát před zápasem a to zatáhne a je tma a 3 hodiny tam spí. Já myslím, že Hořka. No, asi Hořka. Tak určitě Diego. Tam. Diego, ano. Diego. A Robert, fyzionář. Jo, a Robert. No, Bakio si nepamatuju, že mi ne, jako nedal, takže asi no, si jo, nedal. No, taky pamatuju, Bakio. Baky. Baky, no, Baky ten. A Milan ještě no, okopal. To je pravda. To je jako Pilka. Já sedím vedle Pilky a je to Pilka určitě. V kabině Pilka.